Zdravím všechny, je tu další Piano Talk Show. Dneska se budeme bavit o podnikání a o cestování. Mým hostem je Radek Danč. Ahoj Radku. Ahoj. Ty ses vlastně svým způsobem díky cestování dostal k podnikání. Dá se říct, že ano. Že ty jsi studoval ve Španělsku. Přesně tak. A já jsem z toho, co jsem pochopil, takže ty vlastně vždycky, když máš nějaký problém, tak se ho snažíš řešit tím, že ho přetavíš v nějaký podnikatelský nápad. A to se vlastně skoro stalo i vlastně ze začátku, když si potřeboval se strašně rychle naučit španělsky, je to tak? Jo, to se dí, protože vlastně v roce 2010, když jsem poprvé vyjel na svůj studijní pobyt do Španělska, tak jsem měl studovat v angličtině a všechno to bylo ve španělštině. A najednou jsem si říkal, jak je to možné, jak je možné, že prostě dneska podepíšu na něco smlouvu a pak to vypadá jinak. Takže jsem měl 5 měsíců na to, abych se naučil španělsky, to svým způsobem se nějak zvládlo a pak po 2 letech, kdy jsem jel studovat do Kolumbie, tak jsem svým způsobem nemohl sehnat žádné informace. Nevěděl jsem nic o zdravotnictví, nevěděl jsem, jak ta země funguje, pomalu jsem nevěděl, do čeho jdu a říkal jsem si po návratu, že to je špatně, jak je možné, že že se něco v dnešní době něco takového děje, jak to, že neexistuje portál, kde si můžu získat informace o těch jednotlivých univerzitách. Takže na základě toho vznikla můj první podnikatelský nápad, první podnikatelská myšlenka, která se jmenovala Schoolmate, abych usnadnil vlastně studium zahraničí pro cizince, pro lidi, kteří chtějí studovat. Jo. Ta Kolumbie, to mě zajímá. Proč jsi vybral Kolumbii? Byla to jako nějaká láska, jakože tato destinace? Nebo... No, já jsem měl studovat původně do Dánska. A pak vlastně studijní referentka se mě ptal, no a nechcete do Kolumbie? Jako proč? Aha. Tam nikdo nechce. Říkám, jako proč, z jakého důvodu tam nikdo nechce. A říkám, no tyjo, mě to docela zajímalo. Jako španělsky umím, jakž tak, takže Kolumbie exotika, takže jsem říkal, jo, dobře, tak já nepůjdu do Dánska, pojedu do Kolumbie. Dobře. Můžu se tě trošku testovat, protože Kolumbie, já jsem se naučil takové 3 slova, protože jsem teď sledoval seriál o Pablu Escobarovi. Doufám, že nejsou sprostá. Ne, tak to první je narkotrafikante. No. Tak jestli bys mohl jako překládat. Jo, dá se říct, že to jsou prostě narkomani, ty, co prostě obchodují s drogama. Tak potom gringo. Gringo, to se říká lidem Američanům. Takže vlastně já, když jsem vysoký, tak na mě každý volali hej gringo. Aha. A já mít nejsem, no a oni to nevěděli. A plata. Plata? Nebo to jsou peníze? No, já to znám jako peníze. Jo, to má víc významu, ale peníze asi to nejvíc. Jo. Tak jaká ta Kolumbie je? Je to taková, hodně lidí asi má tu představu takové té země, kde hodně existuje ten obchod s drogama, chudoba, další problémy. Jaké to tam je, když tam přijede Evropan? Dneska už se na to dívám jako bezpečnou zemi. Dneska svým způsobem, mě strašně hodně lidí, když budeš po 6 hodině venku, není to dobrý, stane se ti něco a tak dále. Ale já za celých 6 měsíců, teď jsem se tam vlastně vracel 3 měsíce zpátky na měsíc a neměl jsem tam v životě s nikým problém. Ve Španělsku jsem měl mnohem víc problémů, co se týče agresivity a tak dále. V Kolumbii jsem fakt nic podobného nezažil. Takže se hodně říká Kolumbie, ale já to všem doporučuji a celkově doporučuji Jižní Ameriku. Jak tě vlastně inspirovala ta cesta k tvému dalšímu podnikání nebo k dalším projektům, protože těch je víc? Jo, určitě ta cesta mě pomohla k tomu, abych věřil sám sobě, abych věděl, co od života chci, abych si ujasnil na těch cestách své hodnoty, svoji vizi, svoje cesty a na základě toho jsem vlastně stavil veškeré své projekty. Já jsem potkal po mé cestě v Kolumbii Jakuba Tíška, který tady rozjížděl projekt Fairlist. Mě ten můj prvotní Schoolmate spadl, já jsem na to šel hrozně špatně a Kuby vlastně mě přesvědčil, abych se připojil k němu a nabídl mi podíl a vlastně 2 roky jsme budovali Fairlist, abychom pomáhali studentům najít jazykové školy, které budou vyhovovat přesně jejich požadavkům. Takže ten projekt funguje? Ten projekt funguje, furt normálně běží, nicméně ten projekt nám nabídl další možnosti na tom trhu a vedle toho vlastně vznikla další firma James Grant.
Tak, čím se zabývá James Grant? James Grant svým způsobem cílí na nezaměstnané lidi, snažíme se pomáhat lidem, kteří jsou vyrovaní na úřadu práce a těm právě nabídnout volná pracovní místa ve firmách, kteří chtějí zaměstnávat lidi. Mm-hmm. Takže to znamená, my spojujeme dvě strany. Na jedné straně jsou to zaměstnanci, kteří nemají práci, na druhé straně to jsou firmy, které hledají kvalitní lidi a my svým způsobem jsme ten zprostředkovatel tím, že snažíme získat té firmě co největší možnou dotaci na ty lidi právě, aby je zaměstnali, aby se vyzkoušeli, aby zjistili v horizontu prvních 3-6 měsíců, nejlépe 12 měsíců, jestli to je ten člověk, do kterého když investují, tak jim to po těch 12 měsících, kdy skončí dotace, už samozřejmě bude ten člověk vydělávat. Je to, teď vlastně hodně se mluví o tom, že je spousta volných míst a málo lidí, kteří by pracovali, takže... No, já upřímně nemám rád, když za mnou přijdou klasičtí hospodští nebo respektive takový typovaleči, kteří řeknou, no ale ona není práce. Práce, říkám upřímně, je strašně moc. My s Jakubem kolem máme tolik práce a tolik bychom potřebovali lidi k sobě, ale nejsou šikovní lidi. Dneska se na trhu šikovní lidi je poměrně těžký. Já jsem rád, že svým způsobem, ať se zdá ten úřad práce, ať jsou kolem něho jakýkoliv fámy, tak my třeba i v Jamesovi máme teďka v současné době zaměstnaný 4 lidi z úřadu práce a dokonce Lucie Schlebová, kterou jsme vytáhli před 3 lety do Fairlistu, tak vlastně dodnes pro nás pracuje, to je pro nás jako hrozně cenný člověk a nedokážu si představit, že bychom ji vrátili zpátky. Takže je to určitě, je potřeba, cítíš to tak, potřeba dávat těm lidem šanci, určitě. I když třeba jsou dlouhodobě nezaměstnaný, že pořád v nich něco je. Tam svým způsobem já vnímám dnešní problém společnosti, hlavně naší generace XY, že máme strašně moc možností. My dneska svým způsobem můžeme jít tam pracovat, můžeme tam jít pracovat, můžeme vlastně cestovat, můžeme oblítat celý svět. Svým způsobem a teďka to všechno skloubit. Teď těch možností je strašně moc a my jsme strašně zmatení. A svým způsobem chceme nejvíc, chceme dosáhnout co nejvíc možností, prostě chceme nám to pořád dávalo smysl, nechce, aby nám nic uniklo. A teď najednou věřím tomu, že na tu hlavu to je strašný nápor. A že i ty lidi, kteří se ocitnou na úřadu práce, tak oni jenom neví. Jo, teďka svým způsobem maminka, tatínek hledají na vysokou školu, protože dneska vlastně vysokou školu má kdo. Ty musíš jít na tu výšku, ale to je přece hloupost. Proč by každý měl chodit na výšku v případě toho, že mu to nesedí. Já třeba nejsem moc studentský typ. Já svým způsobem nevím, jestli bych dneska znovu šel na vysokou školu. Protože jsem tam svým způsobem, ano, já jsem toho dokázal hodně využít v rámci toho cestování, ale já dneska všem doporučuji, prostě jděte si za svými sny, jako jděte, ať s vámi ti rodiče pracují, kde vy se hodíte, jaký řemeslo máte dělat. A to je prostě, že na tom úřadu práce ty lidi jsou, ale oni jenom neví, ty lidi chtějí nakopnout, ty lidi potřebují pomoc. Jo. Ty máš takové pravidlo v životě, že 11 měsíců pracuješ a 1 měsíc cestuješ. Jo. Takže tím se tak jako obloukem vracím trošku k tomu cestování. Jako je to pravda, já jsem si tohleto pravidlo zavedl před 2 lety, kdy jsem poprvé vlastně, před 2 lety jsem udal s Tomášem Nemetem na cestu kolem světa. Bylo to naprosto něco geniálního, nebo něco moc krásného. Vlastně jsme letěli na východ a vrátili jsme se ze západu. A vlastně minulý rok nebo 4 měsíce zpátky jsem právě s Jakubem Tíškem, který se mnou zakládá ty společnosti, jsme vyrazili právě do Mexika, do Kolumbie a do Miami. A svým způsobem jako máme ten měsíc na to, abychom si zase ten život poskládali, abychom si ho utřídili, abychom si ho zhodnotili, abychom si zase řekli, jestli ta cesta, kterou jdeme, ty hodnoty, jestli nás stále naplňují a dávají nám smysl. Jak je to? Spousta lidí možná se bojí toho, že když se rozhodne, že někam jako by chtěla vycestovat, že to třeba stojí moc peněz, že to nejde. Rozumím. No, ty fámy jsou, jakože cestování něco stojí, ono něco stojí, ale nemyslím si, že by to byly takový náklady, aby nemohl cestovat téměř každý. Jo, ono dneska stačí sledovat jenom zajímavý portál, jako je Cestuji levně, i dneska ten Skypicker, který letí poměrně, nebo je raketový biznes, tak se dají sehnat zajímavé letenky. A mě cesta kolem světa, ta cesta, když se poskládalo 13 letenek, vyšla na 18 000. A pokud člověk cestuje přes Couchsurfing, kde vlastně člověk neplatí za bydlení,
svým způsobem si kde utrhne nějaký kořínek a tak dále, jako přeháním to. Jo, ale já cestuju do třetích zemí a tam to jídlo třeba drahý není a ta strava vyjde na 50 Kč na den. Takže ono, když to pak člověk poskládá, tak ono to fakt není drahý. Dobře, nějaká nová myšlenka, že bychom na závěr něco, co tě napadá, co bude příští tvůj projekt? Jo, určitě teďka bude vznikat koncem roku 2016 James Business University. My svým způsobem chceme učit právě ty studenty, ty lidi, kteří podnikají. Zase vzniklo to z našeho problému. My svým způsobem před 2 lety, kdybychom měli někoho, kdo by s náma se pravidelně scházel. My jsme měli určitě Petr Dombek, Willem Jungmann a tak dále, se s náma scházeli a dávali nám ty rady. Což bylo pro nás strašně cenné, ale dneska bychom to chtěli vzít globálně a mnohem víc plošně. Abychom s těmi lidmi dokázali to podnikání nastavit tak, aby jim to dávalo smysl od začátku, aby už během měsíce, 3 měsíců, nejpozději 6 měsíců věděli, jestli na tom trhu ten prostor je, jak bude ta marže, jak ten trh je velký, jestli ten produkt je škálovatelný, jaký typ zákazníků a tak dále, aby ty lidi se nemuseli s tím podnikáním plácat 2 roky. Jo, my svým způsobem chceme, abychom právě tu univerzitu nastavili tak, aby tam vyučovali lidi z praxe a aby to byli lidi, kteří mají za sebou, právě jsou odborníci v té dané problematice. Ať je to validace produktu, ať je to fakt nastavování té business myšlenky, filozofie, brand, obchod a tak dále. Aby to bylo prostě soustava 6 měsíců, aby ty studenti nebo aby ti lidi, kteří začínají podnikat nebo podnikají, aby jim to dalo co nejvíc. Takže tohle je vlastně projekt, který teďka jako Ptížek hodně připravuje. A jasným způsobem ještě bude vznikat James House, protože my to všechno chceme dávat pod jeden brand a to pod Jamese, abychom umožňovali cizincům vlastně po světě se ubytovávat pomocí portálu Airbnb. My teďka vlastně svým způsobem spravujeme 2 nemovitosti a chceme to rozšířovat na další a právě skupovat nemovitosti, abychom to právě tohleto cizincům umožňovali, aby nemuseli platit za hotely, ale mohli právě tak, aby mohli nasát to domácí prostředí té dané kultury a té dané země. Takže to budou asi 2 projekty, který se osamostatní, kteří budou vlastně takové dceřiné společnosti Jamese Granta v roce 2016. Dobře, děkuji moc za rozhovor, to byl Radek Danč. Děkuji. Děkujeme, že se díváte, tohle je Piano Talk Show. Pokud se vám rozhovory s našimi hosty líbí, tak je všechny najdete na našem YouTube kanále. A jinak budeme velice rádi za veškeré reakce, komentáře pod videí, můžete nám dávat palce, doufáme, že hlavně ty nahoru. A jinak si zapněte odběr našich videí, abyste žádné nové nezmeškali. Jinak Piano Talk Show je tady pro vás každé 2. úterý.